Zastávka na znamení. Skladová. Příští zastávka, fakultní nemocnice. Fakultní nemocnice. Příští zastávka tovární. Tovární. Příští zastávka Mrázovka. Mrázovka. Příští zastávka Nové Zámky.
Nové zámky. Příští zastávka Vysokoškolské koleje. Zastávka na Znamení. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka na spojce. Zastávka na Znamení. Spojce. Příští zastávka Černokostelecká. Zastávka na Znamení. Černokostelecká. Příští zastávka Červený vrch. Konečná zastávka.